Pět měsíců trvalo pražským zastupitelům, než se dokázali dohodnout na složení nové koalice. Smlouvu dnes v online hlasování schválila poslední z vládních stran pražští Piráti. Už v týdnu ji odsouhlasili koalice Spolu a hnutí STAN. Smlouvu plánují politici podepsat 16. února. Po pětidenní diskuzi a dvou dnech hlasování posvětilo smlouvu o vedení Prahy také krajské sdružení Pirátů. Probylo 86% hlasujících. Výsledek se dal předvídat už z probíhající konstruktivní diskuze. Jsem rád, že jsme ji získali v Radě města Prahy, ty gesce, které odpovídají našemu programu. Nový primátor Bohuslav Svoboda bude mít na starosti gesci bezpečnosti a energetiky a také zahraniční vztahy. Současný primátor Zdeněk Hřib oblast dopravy a například europoslanec Jiří Pospíšil bude řešit cestovní ruch a kulturu. ODS se vrací do vedení města po 10 letech a jsme připraveni jim pomoci, protože město i svět se mezi tím výrazně změnil. To vyjednávání bylo strašně složité, nepřehledné. Prosazovali se v něm hlavně Piráti. Už v týdnu koaliční smlouvu schválila pražská koalice Spolu i hnutí STAN. Bych ji ocenil ze všech stran jako velmi konstruktivní a především s velkou snahou tedy najít dohodu o tom, aby ta koalice na vládním půdorysu skutečně vznikla. Myslím si, že museli ustoupit všichni. Z tohle jsme vyšli vlastně přesně tak, jak jsme chtěli. Tím pádem u nás to rozhodování probíhalo velmi jednoduše. Opozice ale nadšení nezdílí. Koalice se mají tvořit na základě programové schody a na základě toho, že ti politici si důvěřují. To já tady nevidím ani jedno, proto tam byl takový dlouhý souboj o ten poměr v té radě. Nové vedení pražského magistrátu v čele s primátorem Bohuslavem Svobodou by mělo být zvoleno příští týden ve čtvrtek. Martina Dvořáková, Televize Nova.